vlaku z Ústí do Prahy. Vykostím zbytky potravy těch páhnoucích ryb. Jsem svědkem vlastní popravy, svědkem vlastních chyb. Ve vlaku z Ústí do Prahy mi říkáš, budem líp. Najíme se odvahy a budem se mít. To je jedna taková nedokončená Augustin Pátek, jeho 9. pokračování. Tentokrát potkal v Nonstopu servírku, tu opil a pošukal a na záchodech samozřejmě. Ale ona mu dala špatný číslo. A jemu se ten sex líbil, ale Augustin Pátek je takový, že se mu každý sex úplně nelíbí. A on se na to číslo nedovolal, tak šel na Holešovickou tržnici a dál to uslyšíte. Augustin Pátek sehnal na Holešovický tržnici 9. Augustin Pátek si nebere servítku, jde zastavit tu kurvu servírku. V pátek v Nonstopu chtěl jet pátek non-stop si sáhnout, na dno si sáhnout, na strop, měl teplo v rozkroku, svou růžovou hlavu, přelotělo zipu a tý kurvě servírce dával řadu proklatě dobrých typů. Pak přežrali se kuřaty z Kentucky Fried Chicken a otočil svými varlaty, jak při Kentucky Fried Chicken. Měl teplo v rozkroku, svou druhou hlavu přelotělo zipu a tý kurvě servírce dával řadu proklatě dobrých typů. Jak to nutit pomočit píču, jak dostat se do ní bez klíčů, jak až bude ticho, jak promášknout jí břicho, aby začala přehánět se oblačnost nad podvěží a začal předhánět se sám se sebou soutěží, kolik toho pochytá, kolik uteče mezerami mezi prsty a když kapky dochytá, tak jí těmi prsty začne prstit. Ona ze spánku vzdychá lehce a udýchá těžce, ona dýchá mělce, on píchá mělce, ryba au se staví do pozice střelce a zasouvá ho tam svýho malýho neřáda a na jejím těle slavnost zla pořádá. 7krát se vyprázdnil, pak penis uvadá a vůbec moc přepadá, to vždycky, když uvadá. Lila, má vlasy lila a včera moc pila, je z mojí stáje, tak zase lila, dvojitý vodky s ledovým čajem a ranní fotky, budí v ní zájem, zjistit, proč si opilá, do klína včera nablila a za co zaplatí nájem, no do háje. Lila ztratila peníze, panenství kartu. Se může mi hodit, v lunchklubu spadla ze schodů, dala si na hubu, že neumí schodit. Když zaplatila za procházku rájem, nad ránem řeší, z čeho zaplatí nájem, nezájem. Lila se spila do němoty, neví, kde nechala Čakovi boty a poslední, co ví, je, že dáví si na kalhoty a saje Lori Okapy. Jsem hodně lidí v jednom, tak obracím žaludek rumem a zvracím. Jsem Lori Okapy a na ženský i na chlapy se za svým umem vracím. Kurtizána v těle může, tak co může, co nemůžeš dělat se svojí starou. Strká prsty do prdele, načurá ti do postele. To vše jen z Okapy Lorou. Slyšíš správně, Lori Okapy, tak říkej dámě s ptákem. Je položená, hladce oholená. Když padneš na kolena, tak bič bičem, hákem, bolest je dovolená. Lori má tredy jak z ovčí vlny, v očích zas výraz vyplašený srny, co touží poznat z těch vlčí tlamy, co touží poznat svý starý známý. Vždycky stavila komínky, srala na ohrádky a hledala pochopení všude jedné od matky, pila často, pila hodně, nevěděla o sobě a budou se pozvala, celá nahá na oběd. Byla podobná Ilze Klaper, fotila jako Petr Klaper, ukájela se svým rapem, byla víc ženou než chlapem. Podáváš mi kalhoty, prý já ti rychle mizím, vyhazuješ mi boty, si pěknej čurák nepěknej a tak rychle mizím. Zaplatil si pod cenou, že prej si v krizi a platíš si sex s neženou. Příště žádnej escort a tvůj Ford Escort se poškrávala 5 a odhodila na něj svoje ultralehký redko a svýma dlaněma jsem chytla svoje péro, pochcela ten Weigl tvý nablízkaný éro. Je víkend, jsem Lori a sedím se svou blikající čárkou v prázdném slově. Mnohem víc kyberpunk než Morrison byl Falco. Chci napsat, ale už se blíží oběd. Ahoj, ty musíš být William. Vím, že jsi teplej, to já taky. A jako antipasty si můžem kouřit ptáky. Říkejme Augustin, nebo Lori Okapy. Napsala jsem báseň, je celá o tobě, ale už jsme nazí, tak vrhněme se na oběd.
Jsem jiný než v loni, jsem jiný než oni, jsem teplouš a feťák a svítětí Bůh, svička jak z Barouse, Pozer a Posera, Praha je mrtvá, došel jí vzduch. Lori líže vášky, poliká tabák, žene prášky, myslí na pták, obědvá další kolu s rumem, pryč rozumem. Lori Okapy je trojjediná žena, v temném průchodu jí stoupá cena, věří na svůj mimozemský původ, má k tomu svůj důvod. Všichni na téhle planetě jí přijdou cizí, má svou vizi, přečetla toho tolik, že se z ní stala alkoholička. Láhev Hendrixe je žolík a když zavře víčka, tak poráží klička. Má Cčko, přesto je Ačko, kouří ultralehký máčko. Už není dekadentní anarchistka, neví, kde je správná strana. Slyší denně zleva zprava, že je postmoderní kurtizána a že kostel postmoderny je postel a chuť na obřad pořád roste. Musíme jít pokračování taky. Jsem v samém základu zahodil. To je věc, která mě zůstala nakonec, protože je to nejstarší věc toho, co budu číst. A je to taková vyprávěcí. Cukr. Žár žárovky budí spící cestující. Nudí svým úhlem dopadu na dlaních zbytky toxických odpadů a zvratků zpátku. Dotekem pobídnu, 6. den v týdnu, nabídnu cukr do harmonie souložících párů na záchodech. Nabídnu cukr, pijí ho z párek po deckách zmaru, manuál na návodech. Použití je aplikace sladí tak hmotu. Naše vnitřní recyklace nebrání se životu. Jemný cestující naříká gesty, ukazuje tabulku, cukr kafe. Němý cestující na půli cesty topí se na voku, doplatil na fén. Prořezává, protéza hlavy podává bílemi černé, citově strádá. Protéza hlavy tak ráda prořezává. Věrné záblesky lesku. Lobotom nespí, topí se v cukru. Raní stavy opojí chvílemi obojí regály v Tesku. Přetékají zvratky a za týden zpátky budou pátky, sladím zátky do oprátky na památky pozůstalých. Líh! Obal alkoholu, anonymní alobal balí tváře. Menší množství dorůstají. Co mi to zdálo? Líh! Obal alkoholu, anonymní alobal balí tváře. Menší množství dorůstají. Sofie a ty kříženy střídají se na dvě směry. Dorůstají. Hrdla hrudě propírají, spící tvoři i netvoři. Ušlapání, cukr kafe. Ušlapaní do němoty. Dáví na své boty. Dorůstají. Nová chapadla napadla magnetické síně, před síně, srdce je na vině, ve víně, vynese líně, velí mě, neuteče, modelka bez páteře, modelka ve vagónu, modelka nezná dveře, modelka nechce domů, modelka bez páteře, modelka ve vagónu, modelka nezná dveře, modelka nechce domů. Kolotoč roztočí polibkem na lůčku. Její černá bunda se tře o mísu toalety, doplatila na fén, na sféru změn, aféru v maléru a v míse parfém se tře. Kafe, cigarety a cukr neuteče. Kolotoč roztočí polibkem na účku. Bundu si sundá, její bunda voní térem. Pod chodupem, co sundá, Laura je krásná a sundá vše, co ta bunda skrývá. Jsem solitérem. Prořezává. Modelka bez páteře. Modelka ve vagónu. Modelka nezná dveře. Modelka nechce domů. Modelka bez páteře. Modelka ve vagónu. Modelka nezná dveře. Modelka nechce